Poslední téma, které bych nyní rád otevřel na dnešní tiskové konferenci, se týká informací, které poskytly dnešní Hospodářské noviny ve vztahu k možnému působení bezpečnostní agentury ABL ve službách společnosti ČES. Já bych chtěl připomenout, že jsem na tomto místě opakovaně varoval před tím, že účast politické strany Věci veřejné ve vládě může způsobit do budoucna střet zájmu, zejména prostřednictvím možného angažmá firmy ABL ve státních či polostátních službách. Tehdy jsem si vysloužil kritiku nejen ze strany Věci veřejné, ale také ze strany firmy ABL, která mi tehdy také pohrozila žalobou. Pokud jsou dnešní informace Hospodářských novin pravdivé, pak se domnívám, že by se premiér Nečas měl začít celou záležitostí zabývat. V době, když jsem poukazoval na hrozící střet zájmů mezi stranou Věcí veřejné firmou ABL a státem na druhé straně, tehdy pan premiér Nečas jasně řekl, že pokud bude hrozit jakýkoliv střet zájmů, bude se v této věci angažovat a takovémuto střetu zájmů zabrání. Domnívám se, že nyní je ta příležitost a pokud se potvrdí informace dnešních Hospodářských novin a skutečně firma ABL bude jedním z dodavatelů pro polostátní společnost ČES, teď je přesně ta chvíle, pane premiére Nečasi, kdybyste měl zasáhnout a jasně občanům prokázat, že za vaší vlády nedochází ke střetu zájmu. Chtěl bych nyní tedy premiéra České republiky vyzvat, aby se celou věcí zabýval, pokud jsou tyto informace pravdivé, aby zabránil střetu zájmu mezi stranou Věci veřejné a firmou ABL na jedné straně a státními či polostátními strukturami na straně druhé. Jestliže vláda se snaží mít alespoň tedy poslední zbytky nějakého morálního kreditu pro to, aby prováděla fiskální konsolidaci a stabilizovala veřejné rozpočty výraznými škrty, tak není možné, aby připouštěla střety zájmů, podivné obchody, podivné kšefty takovéhoto typu, na který dnes poukazují Hospodářské noviny. Ten postoj sociální demokracie je v této věci jasný. Pokud jsou státní, polostátní firmy, pokud jsou zadávány veřejné zakázky na úrovni státní správy, vždy by vše mělo být průhledné, vše by mělo být transparentní a žádný představitel vlády by neměl využívat své stávající dočasné pozice k tomu, aby zajišťoval veřejné zakázky pro své společnosti či dokonce pro své bývalé společnosti. To jsou principy, podle kterých by se každá demokratická vláda měla jednoznačně řídit a sociální demokracie bude trvat na tom, aby takovéto principy do budoucna platily i v České republice. My chceme, abychom byli civilizovaným státem, nechceme, abychom byli banánovou republikou, ve které jednotliví členové vlády podnikají na úkor daňových poplatníků.